Nakonec se závada projevila jako nedostatek benzínu. Ale zase máme hezký, že tady je vrch 9 skal jako na dlaní. V dálce cvičení záchranářů s helikoptérou, který ale nevidíme pořádně. Pro televizi Nova. To je převýšení. Já jsem si říkal, že na Vysočinu to nebude moc po rovině. Ale my... Na Vysočinu to bude Neskočíme. Podívej se, kolik tam je. Cože? Já nevím, zeptej si, nevím, to. Jak švětá neopět.